Dávejte pozor na kůstky. Dávejte pozor na kostičky. Kosti, kosti, kostižár. Dívenky, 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 dívenky. Ty zkažený svět, co? Líbejte mě. Kolik vám to jede? Musel vymyslet nějaký horší život? Ano. Apple. Augusta. Arzen. Ten je přece zavřený, ne? To je všechno na A, teď na B. Balík. Moc lirický. Beránek. Co je vlastně s beránkem? Začal pracovat. Čoural. Hrůza. To neznám. Ale ne, já říkám hrůza, jakože nikoho nemáme na H. Co blbneš? Nemůžu to přečíst. To je přece Doda. Aha. Hele, a víš, jak se jmenoval ten, co pořád říkal, co s námi bude, co s námi bude? Ten, co umřel? No. Tady musí být někde podepsaný. A Jeníček přišel. Už to hází s naší Mařenkou. Marně, to jsem já, Honza. Slyšíš? Otevři, prosím tě. Marně, prosím tě, otevři, já vím, že jsi doma. Já s tebou musím mluvit, Marně. Já ti to musím vysvětlit. To bylo jenom nedorozumění, víš? Mařenko, já na tebe pořád myslím, otevři. Tak otevři, Marie, on na tebe pořád myslí. Marie. No otevři, když na tebe pořád myslí. Prosím tě. On tě snad miluje. No tak sebou neškubej, když na tebe pořád myslí. Marie. Má krásný hlas, Honza. Otevři, prosím tě. Honzíček, Jeňa, Jan, miluješ mě, Jene?
Hele, Hans, je tam něco k jídlu? Nebo ti to snad vadí? No dovol, kdo říká, že něco říkám. Tak mi dej jeho adresu. Tuštička. A čitelně ano? Tra la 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 la. Už tě nemáme.